ty i tu helmu a boty. Ne, nechci, nechci, nechci. Tady byl jenom jeden známý modul. Ještě piču. Bylo schválně, co je tak dlouhý ten modul. Kulačí pomalu, ale jistě. Ještě pič všichni, vaj. Kam mám jít? Kurna tráva, skočím sem. Tak jo, prej. Hard Rider, Hard Rider. Já jsem byl u Jumplíku. A nevím, jestli budu hrát, ale to je čtyři jakoby. Čiže jaký jsem do piči? Legenda. Legenda. Sně legenda? Nevíte nic. Jsem byl u Jumplíku. Kdy byl žebřík, jo? Jinak mraky. Nejde to ojebat? On musí jít skočit, ne? Nahoru. Ty debile. Nejde? Do piče. Teď to dám. Ty debile. Ty debile. To rozbiju tady, vole. Nic to nejde, ty debile, tupej. Já jsem tam legenda. To dělám schválně. Kamo, neptejte se na fucking IP, kdybyste neměli, nebo spíš byste měli více jak 5 IQ, tak tu IPinu vidíte. Ty kundo. Ještě chvilku a půl na hunt normálně. Teď to dám. Tam píšou? Těžká. Skoro točně se bál, že tam píšou, ono má easy. Kouko, to mrdám normálně. No, meč. Čet teď nebo nikdy. Teď nebo nikdy jsem chtěl říct. No teďka jsem tak jakože to. Teď jsem. Ona to mrdám, vole, prostě až to dám, tak to dám. Proští bude všechno. Jebe, pojď sem. Easy, why so easy, man? Tady byl ten full ironiak. S ním jakoby se hádat nebudu. Píču to rozkopu. Pojď sem. Jsem ty sráči. Ty debile. Ty upgrade. Pomohl jsem si. Je. Pojď sem.
Je byle. Něčí, že tě praští lípek. Je. Znajornovej. No, kde se všichni schovávají, kurva? Tak oni jde šipty od ty kokoti. Je. Tak to ten dojebal. Au. Že to je mi zle. Ty upgrady. Tam. Ty tu helmu a body. Ne, nechci. Kurva. Au. Tribile. Aha, to vzdal. Easy win chat. Jsem bůh těch jump leagueů, jsem to říkal. Jak jsem ho vybranil chat a nemá boty. Kurva. No píči, promiň. Kurva, to bylo dobrý. Čo to je easy win. Cheatoval, 100%. Ale trénink jde vidět. Jo? Jo. Ale už se tady dávám normálně na jeden skok všechno. Už si viděl lektínu aspoň? Co? Už si u lektínu? No dobrý, ne, protože nefungují ty slimy. Nerví už. Co mám jít? Mám jít tudy? Doufám, že jo. Jo, dobrý. Hochu, pičo. Koupím hlavu někomu. No, lekníky, já jdu. No, to nefunguje ten Minecraft, ti říkám. Počkej, kde seš ty? Uvo někde v piči. Já mám skočit tamhle, aha. Ty kundo. Mám těch leknínů plesnivých. Počkej, furt lekníny? Jo! A jo? Počkej, tady to je zamotaný jak svině, no jako. No mi pojde ty debile. Jo, aha, já jsem našel mezerník, ty kvěl bych vyskočil těch perníků. Jsi legenda. Tak kvěl promáčknu. Let's go, jsem done. Jsi udělal lekníny? Jo. Tak si kokot. Tak říkám, trénoval jsem. No tak to se ale pičo trénoval s kým, ty kokot s Dreamem? Ale skoky for no min třeba. Kam moc taky ne. Ta trojka je jednoduchá, ale jo, prostě to. Tu trojku máš za 15 sekund do toho. Ale nevím, kde tady, tady je vedno. Ve stromě. Yes. Kámo, já si... Tady skáču na nějaký čudlíky, vtf. Co tam mám dělat jako? Herva mám. Jaký? Jo, já jsem furt v té trojce. Já tam nemůžu skočit ten poslední jump na to tlačítko prostě. Mě to vlozne vždycky. Finally. Ty čudlíky? Takým zákeřný. A on tam je žebříku, kde nasráno zase. Žebříky Minecraftu jsou největší pičovina. To? Žebříky Minecraftu jsou největší pičovina. Plus jedna. Mám jít tam, počkej, ne? Počkej, kam má skočit to z toho posledního čudlu? Co, tam je žebřík na kraji toho ostrova? Tight, no. Tak to počkej. Ty debil, tady kolik jich?
kota mlhkýho rapla. Ještě to rozbiju. Ty seš, počkej, ty seš furt taky u toho? Jo, pičo, čudík je vymrnej, vymačkanej v kundách. Je fakt zle z tý hry. To... Ty vole! To mrdám, vole, fakt. Čtyřikrát, kámo, před tím, před koncem. Včas jsem se na pivo chcípnul, má na nervy. Jede Monka S, ty posledný. Idiot. Já, vole, piču, budu tady Monka S brzo. Mě baví ty perníkové rady, ty, protože musíš skákat na bloky, musíš skočit dál, jo, jo, ty kokot nervy. Jsou nervy, ale ty čudlí mal. Jo, mi povídej. Tak tohle to precám ochu. Kostku s kurvenou nákou. Je tady to ještě je do piči. Třebuji ještě aspoň jednu tu bedničku. Tak jsem bez bedničky asi prej. 30 sekund, no. Tak to nestíhá, ani kdybych pičo letěl, podle mě. A dobrý věci, co ty? Jsem jakoby tak full žlutej takzvaně. Ty vole, ale já jedu, já ještě vypadám tu bednu. já mám, to si kus. Co s tebou? Takový dům. Nazar. Jí, jdem všichni zbít. To zbijem. No pojď. Dobrou smrandal. Pacha už bude kámo. Zleva ty kokot. Ne, poslany. Ale dívej, já jsem lepší než ty. Jdi po něm, jdi po něm, jdi. Spí všechny, dělej, prosím, mlaď. Tady fakt jdeme jako 4 borci na jednoho. Pomůžu. Ty královno, jak pusty. Tak tady jsou, to je dobrý hel. Jaj. Peska cheatuje. Ty jsi nenasral. Omlouvám se, omlouvám se, omlouvám se. Dva. Proč ty máš? Já nevím, možná protože hrajem duo. Ty jebile. Když je týmem, bohužel. Tak ale tebe je dobře nahání, no. Já chci pomoct. Já bych ti rád pomohl. Hoď mi na pokoj, ta svině. Vypleskal mě. Já tady jenom projdu s dovolením takhle. To je ne... Ty už jsi úplně kávo, jo, kaput. Já. Tam na mě rozběhli všichni. Tak os, to už nešlo nic vytěžit, no. Mám přirozený maskování tady. No, střílí po tebe. To byl šíp, ne? Kde? Tyhle potom jenom jsem někdo toho. Budem druhý, čum. To je svině. Kurva, třeba jiný spot. Já zamknu. Čum, umřu jako hrdina. Pojď, ještě zabiju autobuse a je to. To klačnu. Ty debil, co oni mají za věci? To mám jako dělat teďka. No to jsem si pomohl, ty koko, dík. No, víc bot, ještě víc bot. Musím takticky tajně. Jo, dobrý, dobrý. Koho zbiju, a koho zbít, Libe, na prvního? Hele, jelikož ta Pepeska mi včera pomáhala. Je, to jsem nechtěl, jsem nechtěl. To Pinky si moc nepamatuju, tak asi první jdem Pinky. Jdem do Pepesky, pojď do Pepesky. Jdem do ní, hele, pojď do ní. Co ty svědě? Já dostanu ale backstep, že? Ne, dobrý. Ne, dobrý. Kamarád, nech je. Oha, luk.
Zrada. Ten piček zvaně. Na to. Dej mi meč, rychle. Dělej, můj to nevidí. Dej mi to. Dej mi ten meč. Ty svině. Je, už je tady. Nebudu zabíjet. Ty hodil jsi to kombičko? Uhni. Ty seš nebe. Au. To není fér. Ty mě nezvolí, ale by nás cheatuje. Rychle. Neho, počkej. Já mám pocit, že bychom dostali na koba. Tam prcám do hlavy tohle. Jsem ještě zase... Co uděláš? Ty debile, vám to přeskočí. To je tak nefér ten život. Cheatuje 100%. Poznám. Down on myself, hope you're doing well.